Nie, rozhovor. Ne, práve že to bolo prázdne. Len už dlho, už mi tu vyschýňam. Tak ak tu zomrem, tak od smedu. Ale areát, lepší layout, bacha na to. Brawlovská mapa, když jsem tak dlouho načetl. Niči? To je hodně dobrý. Kdo mi píše niečo? Tady to je až, tady, pojď sem až. Až tam teda. Ty pičo, oteď opatrně asi. Potřebuji heal globy, budu mít fire, tak abych to vymlátil co nejvíc to půjde. Máš jich 5. To bude mi trošku porodní bolesti, jo? Jo, už to táhají kurva o 150 milionů 6. Hned. Feru na tu modrou, to je třeba do piče. Jo jo, to trešně tady dobrá. Je tam toho ještě hodně? Ještě se dá něco natěhat. Nějaké 6% aspoň. Já si odkryju ten, ne? Jo, jo, to odkryju, ne? A tam jsme akci. Jsem čekal, že tam bude aspoň nějaký brood. A tak jsem čekal si moc. Jsi vyšel, popraví. Jo, jo, jdeme, no. Teď je zrovna po fire. Nahoru doprava, veď. Do spodem je to, ne? Teď počkej, jak to tam končí. A to nemám odkrytý nahoru. Jo, to je spodem. Já bych byl asi možná tady na začátku, ty byla tady to vypadá randál. Račil. No randál. Jako proč jsme mohli ještě dostat lepší moby? Co je lepší moby? Už na ty elity zatím. Když jsme měli zabičky, tak ty by byly mnohem lepší. A my jsme představili, že to tady... Shield, jo. Chceš ho zobrat? Bych ho vzal hned, aby jsme měli možnost co nejdřív mít další plán. Chceš do Litou? Jo jo. Jo jo. Je toho tam víc? No, jeden, dva mega brutí. Kolik? Na procento spíš. 6, 7, 8 % aj za Litou. Se posuneme dolů? Pojďte se mnou. Ale všichni se mi to bude ťahat. No, globy, rychle, rychle. No, teď to bude možná trochu lagovat. No. Dobře, jak já přestanu? Na šiu, já to spíš já přestanu teď ty toho čera. Přestanu. Když to točit. Jsem sekl. Já se budu snažit vybrat vždycky ten warmer. Ať opravdě po dalším fireu klidně šel. Jo, jo, určitě. Takže ty elity máme takový na hovno, že mi zabijí. No. Jsme měli žabičky, tak už bychom dávno jednu zabili. A už půjdu radši, protože tam ta arka to počíva dost. Prasklo. My jsme měli scavengera, aha. To se vůbec nevšim, já taky ne. Tam v strede, na to kondujte. Jo. A asi by jsem... trošku opatrnic. No, hlavne vyzabije... Jenom z toho, že to tady začína byť nejak hodne zase. Tu sú hned, ďalšia elita je v ďalšej miestnosti, asi vyzabije aj Tereš. Jo. Až potom začne niečo viac ťahať. Tam nahoře je tá elita, nebo... Hore vpravo hneď, za rohom, ani tam moc neskáč. Ja tam nepôjdu ani, tak ja tak nechci ďalšiu elitu zatím. Tak
klidně bych počkal s tím, že toho, že bychom tak sem natáhli. Že by natáhli všetko, co se dá. A i z toho předcházejícího, no. Přesně. Takže máme ještě potom... Máme HBD času. Strašně velkou mapu, takže... A máme tu Maget Brutov ještě. Una, jedného. Yes. Ten progres? No. To ještě k tomu ta trash není úplně OP. Víš čo, ty nebudeš asi, ty asi nebudeš nikdy s ničím spokojený. Nevím, kdyby spokojený, kdyby tady měl stand velory. Určitě. To by bylo možná OP. A to je žlutá nebo modrá, to je možná. A ta hore? To je žlutá. No, škoda. Co budu hůř zabít? Ale pojďme na toho Mallet Lorda, jestli můžem. Jo, můžem. To mám radost, děkuji. To je skarab. Žlutá. Praskla? Dokonce. No, se podívej prostě na to. To jsme tak tady byli chvilku. Tak se po pylonu ještě, ne? Jo, no. Možná na pravo. Potom fajru další, no. Až budeme mít 75%, tak by se podíval po pylonu. Teď ti chodil zbytečně, ne? Ne, podle mě bychom neměli, jsme spadnuli na 50%. To tady potom fajnované to je, abych byl možná schopný zabít totiž tu žlutou. Jakoby bez toho konduitu. Frozen Pulse mi tady nedělá zrovna dobře. Já tady budu dělat ze stanu na zem. Iriš. Možná, bych to vzal tady s tou žlutou a na tom modrou bych se vypl. No máme to tady žlutá. No právě, budeme čtvrtou, abychom to vůbec zabili, ta jedna má to čtyři. Chceme další elitu riskovat? Ne. Ne. Zoberte to bez elity. Dobre, beru. Budeme 100% pilon potom, takže... A už je asi jedno, aký bude. Není, potřebujeme prostě nějaký... Plocka aspoň trošku, speed, ty vole, nebo prostě... No, mali iluziu. Z toho. Ty vole, bacha možná. Ne, pojďte sem. Držíš tam? Jo. Tady bude, tady je lepší spot na pilon, podle mě. Channeling. Tam stačí. Je tam Arkana. Chtěl by som asi. Možná půjdeme až úplně nahoru. Tam toho bude, jo, no, tady budeme. Teď jsem chytnutý, jo, by the way. To či tam natáhám, to je horda. Zostan dole. To zostan tady dole. Oni sa tam vyhádzali hore. Ale neskúsime možná ešte jeden třeba pilon napravo. Ja môžem pozrieť. Ja tam pozriem, tam napravo. 98%. Ok, tak ja pak přes toho na chvíličku utočiť jenom. Ja bych to potom totiž strašne rýchle spavnul. No, teď můžeš se mrknout. Počká. Nič. Na levo? To je ne, asi to už, daleko. Když už nebyl tady, tak nebude nikam. Bych jsem jakože mohl utěkat. Nice, dobrý boss. Tak to vidíme, no. Ty vole, máš 6 minut na bose. 6,5. No. 6,5. To jsme nikdy neměli, to jsem měl a mám mnohem lepší hry, ty poslední, ale... Andro, zkus nepoužívat cyklonu. Ale já si nemám... Ne, to fakt nefunguje, Fer, do tohle. Redukovat cooldowny, já mám potom jenom crippling light. To fakt nefunguje, to vonko, on se bude portovat. Jako já to můžu omezit, ale musím mít placku. Ne, já potřebuji tam tu placku, když portne, tak tam potřebuji tu placku. Kdybych měl palmu, tak to půjde. Můžu necyklonovat. Flying Dragon. Možná drží na flat. Skončil na flat. A zase se zapnul. Chceme to za elitou? Já myslím, že ne. Sice jsem ani jednou neumřel, ale vždycky to může být wormhole s tím. No, Arkana. S Arkanou. A nebo s něčím prostě, to je strašné kuse pro mě. Což je každý asi. Ale jestli jste to chcete dát nějak extra rychle, tak už nemůžu. Ne, radši na jistotu. Kdyby se něco hodně posralo, tak asi s elitou, kdyby jsme to nestihli.
Já vím, vypadá to směšně, no. To je jedno po schodiach a půlku mapy jsme vybrali. Tak nevím, čo by se malo. Jakože mít power, tak to bych vzal kudně s politou. Ty krávo, musí to představit, to by se měli třeba... Za 12 minut. Insane. To bychom to za minutu mohli brát. No, za 2 minuty spíš. No, flying dragon. Už mám. Skončil. Mám flying dragon. Měli jsme i dobrý pilon, shield a pak hned conduit, ne? Mhm. My jsme měli jeden dobrý pilon. Prostě tady to zase vidíš, my si to kurva představit, já se spíde místo toho skurveným shieldu. Místo toho conduit, ne? Sorry. No já to v pohodě, on byste jako neumřel. Neumřel? No, ono to bude strašně, ale ty bys umřel se, to jsem tam, ty jsi tam. Já potřebuji jednu RPM potom, no. Já vím, len. Akorát... Teď budu mít Flying Dragon na fire. Stone Spiritou. Nemůžu, já mám třeba ten pylon? Ještě ne, ještě počkej. Počkej, až bude mít... Až bude mít 25%, mě to skoro nic nepřidá, mě to přidá strašně málo. Ale fakt by mu to přidá těž. Jo, no. No jo, ale teďka minimál, tady je zrovna takový support zrovna. Ničím, jo. No už by som to asi zobral. Tak počkej na ten fire příští. No až budu mít cold, tak to vezmu potom. Mám plnou spirit. Beru jo? Ale no. Jo jo, beru to beru. No i dokonce flying dragon. Flying Dragon na fyziku. Chci mě ty čupy, skoro já ne, prostě to není jako... Channeling na bossa, ty vole, jako pak. Ale no, GZ, chlapci. Já, konečně jsem se dočkali. Trvalo. To trvalo. 72, ty vole. Buď rád.